ho, prostá song. Au, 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 zase ten úskyl Edgar. Wow, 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 legendární Leon. Yeah, yeah, yeah. Pojď ke mně blíže, Piper, ne? Ne, ne, ne. Hraj týmejte, vole. Stojíš tam nebo misuješ jak krrrr. Všichni milujeme krásný Brawl Stars, ale zároveň ho nenávidíme kvůli Edgar. Učáčte skok. Se složil na různý fake, George Ugamny. Ale takhle game mody v Brawl Stars vždycky zůstaly. Víme stačil Whatsapp a kamarád. A když ti z Megaboxu Leon padal, střílím, střílím sem a tam, uhýbám a sundávám. Ty to si klidně fakt nemám rád a hlavně ty teammatey to neumějí hrát. Pozor, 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 Karlu, Boomerang, Evruby, Ohoňa, Vestilenec, Orangutan. Kažu mezi lidma, vežiju s nima, Trixet v Brawl Ballu a Snapchat v Soulu. 25. mír a Misty Grand. Martin Klubok, vem tak, to musíš vít moc tam. První půjď v Soulu, pak jdu do Brawl Ballu, to nejde a padám. Tak s kámožem do zónu, padí celé noci, hlavně pod lavicí, prostě celý ty a hodiny. Turning it up to 11. Feel the power of fusion. Do this if I wanted to. Boring. Pozor, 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 Karlu, Boomerang, Evruby, Ohoňa, ten přílenec, Orangutan. Všichni milujeme ten Brawl Star, ale zároveň ho nenávidíme kvůli Edgar. Se Solutionu vznikli Duo Showdowny, ale takhle game mody v Brawl Stars vždycky zůstaly. Víme stačil Whatsapp a kamarád, a když ti z Megaboxu Leon padal. Střílím, střílím sem a tam, uhýbám a sundávám. Ty toxic lidi fakt nemám rád a hlavně ty teammatey, co neumějí hrát. Všichni milujeme ten Brawl Stars, ale zároveň ho nenávidíme kvůli Edgar. Ze Solutionu vznikli Duo Showdowny, ale takhle game mody v Brawl Stars vždycky zůstaly. Dříve stačil Whatsapp a kamarád, a když ti z Megaboxu Leon padal. Střílím, střílím sem a tam, uhýbám a sundávám. Ty toxic lidi fakt nemám rád a hlavně ty teammatey, co neumějí hrát. Pozor, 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 Karlu, Boomerang, Evruby, Ohoňa, ten přílenec, Orangutan. Skáču mezi lidma, smashuju s nima, Trickshot v Brawl Ballu a Snapshot v Soulu. 25. týr a Mystic Rank, Martin Globov, vem tak, to musíš mít Mustang. První push v Soulu, pak jdu do Brawl Ballu, to nejde a padám. Tak s kámožem do zónu, paři celé noci, hlavně pod lavicí, prostě celý dny a hodiny.